je tvůj problém být hodnocený dobrýho. Ne, já jím řízky. Náhodou, víte, že blat má... Hacky. Nedovolím uniknout. Má háčky. Mhm. Nebo měl háčky, teď už nemá. A to ona. Kam vleš, Peťo? Já jsem ti tam trošku přidal, trošku jeden ještě vprej. Ne! Je na bejzu na střeše naší. Aha. Počkejte, já něco zkusím. Zase tenhle ten pošťál. Já si ho chci zkusit dát tou růži. Zatím nic nelítá. Mise úspěšná. A je všichni to... nepřátelé byli eliminováni. Spatřen pohyb nepřátel. Na 50 nedovolím uniknout. To je normální, ale mají to nikdy nedávají na jeden rok, nebo to mi to vždycky dávají uvozovky na perma. Já bych se toho ještě dožil, ale kdyby bylo 70, teda 70. Kdyby bylo... Bacha flash, to je 58 by bylo, ale... LOL, glitchilej, vole, u toho, u děrovanýho mostu. On se chtělej. Ne, náš bejt. Už je mezi barákama, už jde na střechu asi. O, tak to já udělal. Pasu na střeše na malé. No, chodím. Ne. Jede náš base. Je za mostem nálevo, chová se ten, jak se tomu nedává, sloupec. Jdi někam. Do přírody. To taky napadne něco uchylnýho. Čokoláda. Mise úspěšná. Petře, přátelé Petře, byli eliminováni. Ta sedla pěkně. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. To je ten granát najednou jak bouchl, wow. Úplně bombový. Kovka jde náš spawn, má hit. Má zase snipu. Dva jdou náš spawn, jako za taky. Jakuba má hit je v tom okinku, děrovaný most. Jakuba i Pocka má hity. Já, to je Fox nade mnou, říkám, co to tady přebíjí. Lol, tak nic. Tak to je náhodák, tyvo. A ah, ještě pět. Kovka a Jakuba mají hity. To se like, vole, ne. Střílím všechno, co je živý. To prdele, furděrovaný most. Jo. Vaný most má hity. Jo, Peťo. Jak jsi říkal, že to natáčím, já to nenatáčím, ne? Jak jsi říkal, že to, mám, ne, že mám natá- že to nemám natáčet, aby se mohla nadávat, že to nenatáčím.
Nezechte na záchod, ať už jdou. Máš nějaký, on se máš nějaký ten, jo, jak se jmenuje, rituál, jo, tak to, nahoře. Ne, já jsem to skoupej, proto na něj jenom skočím. To není žádný rituál. Jeden jde vodej k bejzu, jo. Tak já to nenatáčel, aby si věcí mohla třeba nadávat na záchod. Ten má kou, taky na jeden hit, ten jako možná na dva. Nepříteli se povedlo spojit s jeho helikoptérou. Nepřátelská helikoptéra se selhala. Lo, můj bryč, můj tam kempí. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Proč jste mi do prdele neřekli, že jsou tři? Já jsem byl v domnění, že je to poslední. Ne. To nebo máte dva. Jeden byl asi děravej zase. Děravej nikdo. Tak pokrytý to máme, tak. Tunel. Jo, já to kontroluji. My se uspěšíme. Všichni nepřátelé jejda byli eliminováni. Armory prej, ty vole. Nepřátel, nedovolím uniknout. Dva helena, obě dvě snipy. Nahoře asi Vexy. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Flashujou. Má armory. Ano. Jsi tam oba nebo ne?
Fox VH. Base, náš. Hrajte na čas. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Spatřen pohyb nepřátel. Co trapný. Nedovolím uniknout. Jeden prošel. Děrobanej moc. Jsem ho slyšel. Nahoře. Mise úspěšná. Pěkně. Pěkně. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Had soveha. Ty vole. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Náš base. User left your channel. Proč mi píšeš anglicky? Protože jaký na mě píše, vole. Vidíš? Tak mu napíšu držovou pičo. Je to Čech. Proč? Protože je to Čech. A jaký, že to je Čech? Normálně, proč psal česky, vole? Kapi nepsal česky. Kapi ani jednou nenapsal česky. Ty vole, ze zádu, vole. Teď ti tam dám. Ty se selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Spatřen. Ale nemám rákosku. Nedovolím uniknout. Se se mnou půl roku hádal, vole, že Red Bull nemá BH, vole. A pak mě to cítí, že on. Že měl ten nejčeho. To není Čech. To mi base. Asi? Jo. Nepřítel je dole. No. A kde před místo? Před vděrovaný most. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. To je nějaký kit, ne ten KP, vole. Ukrajinec. Mise začala. Na vaš spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Jen
za skútrem a jeden... Nahoře, base, nahoře. Teda base. Nahoře. Víte, prosím. Už to vrátím, jo. Tak si nejdeš pro tu, pro MG, no. Ne, ne. Tak dělej, ale. Žužo. Je tam trošku Foxy. To prdele. Mi se selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Nestíháš. Mi se začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Pěkně. Pizzu, jo? Je furt na tý... Naše jednotky se spojily s helikoptérou. Ty se selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Hosen granát! Hosen granát! Pohlídám. Za barákem pohlídám, teď jo. A hej, ty ten za barákem. Kostka má je. Úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Bot, Petr Tajdej, supréme bot. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Holy drill má málo. Dostal hitchej takem.
Ty vole, tam kempě. Strašně kempí, to není možný. Ne, ne, vyrašel. Jde nahoru. Jsi úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. He, 4-14, vole. Napíšu 4-14 SL, vole. Ale tak jako on do mě reje, vole, že jsem noob a přitom on má 4-14, ty vole. Nic, mějte se, já jdu. Ahoj, Vexy, hezký večer ti přeju. Čau. Čau. User disconnected from your channel.